Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u prvního dílu z nové série zaměřené na hru Pán prstenů návrat krále. Jedná se o bojovku od EA z roku 2003. Je to tedy na motivy filmu Pán prstenů návrat krále. Ovšem ještě sem lehce zasahuje i děj druhého dílu Pán prstenů dvě věže. Je to tedy klasická hra podle filmu, což znamená, že máme tady ten příběh z filmu víceméně neupravený. Pár úrovní tam je trošičku posměněných, aby tam bylo něco navíc, aby to více sedělo do té hry a bylo to nějakým způsobem zajímavější, zábavnější. No ale jinak se to poměrně dost drží své filmové předlohy. Převážně tedy esteticky a jednotlivými postavami. Někteří z vás si možná pamatují, že už jsem tuhle sérii kdysi na kanále točil. Ano, je tomu skutečně tak, dělal jsem to hned jako svoji druhou sérii. No a s tím se pojí pár problémů, ať už technického rázu, kde to má dost špatný zvuk, nemá to nic moc obraz a komentář je tam taky dost špatný, který ještě kvůli tomu špatnému zvuku není ani moc slyšet. No a ještě tam je hlavně problém s tím, že ta hra, tím jak je podle filmu, tak ta má z filmu různé prostřihy, různé scény, které já jsem tehdy nevystřihl z toho, nechal jsem je tam, no a tak asi třetina těch dílů má problémy s autorskými právy, což potom dělá nějaké omezení na YouTube, že se to dobře nezobrazuje dalším lidem. V případě monetizace by tam byl problém, i když to mě zase tak netrápí. No ale zkrátka, chtělo by to nějakým způsobem vyřešit. No tak jsem se rozhodl natočit to znova v nějaké lepší kvalitě teda, snad s lepším komentářem, takže zajímavější pro vás. No a tím pádem prostě to nějak zaktualizovat. Je to moje oblíbená hra, takže jsem s tím určitě neměl problém. Nabízí se tady porovnání, tím, že to teda podle filmu s dvěmi hrami, které jsem teď tady v nedávné době také na kanále točil, což byly Piráti z Karibiku a Narnie. V porovnání s těmihle hrami si myslím, že tohle je výrazně lepší. Je to trošku starší, takže po grafické stránce je to možná trošku slabší než ta Narnie, i když pořád bych řekl o dost lepší než ti Piráti z Karibiku. No a po té stránce hratelnostní si myslím, že je to absolutně nejlepší. Ta hra teda je víceméně jenom o kombatu, nemáte tu moc žádné části adventurní, jako třeba v té Narnii, kde jste pořád museli něco nosit někam, něco sbírat, dělat nějaké puzzly, to tady prakticky vůbec není, maximálně občas máte páku na otevření nějaké brány nebo něco takového. No ale jinak víceméně jenom bojujete, no a o to je to lepší, protože ta hra má ten kombat zpracovaný dost dobře a dost zábavně. Máte tu různá komba, různé typy útoků, střelby a tak dále, takže z tohohle hlediska je to fakt zábavné, ale to uvidíte za chvíli, až pustím samotný gameplay sami. Ještě něco teda k formátu, než to pustím, bude to probíhat stejně jako když jsem to točil tehdy, což znamená, že ta hra má 15 úrovní plus dvě bonusové, takže to bude co díl, to jedna úroveň. A k tomu ještě něco řeknu na konci dílu, až budeme v té obrazovce s těmi úrovněmi a uvidíte, jak to tam přímo vypadá, tak ještě trošičku to rozeberu více do detailů. Já si myslím, že do začátku je to všechno, takže to nebudeme dále prodlužovat a rovnou se vrhneme na samotnou hru. Budu to klasicky hrát na těžkou obtížnost, stejně jako posledně, takže těžší už to být nemůže, i tak je ta hra v pohodě odhratelná. Samozřejmě, až se dostanu k těm bonusovým úrovním, tak tam mi to dá samozřejmě pořádně zabrat. Takže jdeme na to, teď bude ten prostřih z filmu, takže ten já vystříhnu a potom vy uvidíte rovnou už samotnou úroveň. No, tak už jsme v samotné hře, takže takhle to vypadá. Můžete vědět, že po grafické stránce na rok 2003 to není vůbec špatné. A máme tady proti sobě hned skrytý Urukhai, protože tady bráníme Helmův žle. No a teď jsem se nechal hned hloupě trefit, na začátku nevadí. Něco k tomu vlastně kombatu tady řeknu hned na začátku, co tady vlastně máme na výběr a co můžeme dělat. Tak každá postava má klasicky dva typy útoků. Jeden je takový plošný útok, lehký, který můžete kosit více nepřátel najednou. Nemá takové poškození jako těžký útok a neumí rozbít štíty. Potom máte těžký útok, hned tak se tady někam probiju pryč, tak to ukážu. Třeba na tady tom. Takhle ho bodnete a seknete zpátky. Nebo samozřejmě každá postava to má jinak, ale je to pouze na jeden target. No a můžete tím prorazit štíty, takže to se určitě taky občas hodí. A hned tam tady přiběhla armádička štítařů, takže hned vám to ukážu. Těžký útok a rozbijeme mu štít. Když k němu přiběhnete ze zadu, tak on nemůže použít svůj štít, aby ho takhle zabijete na vlastně dva seky. Vy se ho jedním nadhodíte a druhým ho dorazíte. Jinak tím lehkým útokem ze zadu můžete taky útočit proti těm štítařům, protože tam ten štít nehitujete. Ovšem, když na něj půjdu takhle zepředu, tak vidíte, že on mě odráží a no teď jsem nešel z boku. Tenhle třeba na mě jde zepředu.
tak tím lehkým útokem takhle já ho neprorazím, musím dělat těžký útok, tím prorazím štít, no a pak ho můžete prvé nějak zabít. Pak je tu možnost střelby, každá postava může střílet, kde Gandalf to má takhle jako střelbu z kouzelné hole, Legolas má třeba luk, hobiti vrhají díky a tak. Přičemž ty šípy nebo střely můžete potom vylepšovat, stejně jako si vylepšujete třeba různá komba, takže to se taky postupně zlepšuje. No a každá postava má speciální schopnost, teď jsem se tady koukal, kde jsou skřetí a mezi tím tady na mě další skočil. Já se tady pokusím ukázat, jestli se mi to podaří hodit. Tak, to je ono. Tady je speciální schopnost, Gandalf má takovou světelnou bublinu, kterou prostě do nich dáváte devět všude kolem sebe a jste nezranitelní. Je to asi nejsilnější z těch schopností. Potom třeba hobiti mají, že se schovají a jsou neviditelný. Aragorn, Gimli, Legolas, ty mají speciální schopnost takový červený dým, kterým zrychlí získání perfect modu. Vy tady máte různé úrovně těch expů, které z nich můžete získat. Máte tam, myslím, 4. Základní dáva nejmíň. Potom máte, já teď nevím přesně, jak se jmenuje, ta první je fair. Tady to teď se nevypadlo, druhá je good. Třetí je excellent a čtvrtá je perfect. Čím máte lepší úroveň toho těch expů, tak tím víc těch expů z něj dostanete. Když máte zaplý perfect mod, tak vám všechny ty killy padají na perfect, takže z nich dostáváte maximum, co to jde. To vlastně můžeme vidět v tom baru vlevo dole, kde vlevo vidíme samozřejmě ikonku hrdiny. To číslo nad tou ikonkou hrdiny, to je kolik máme šípů, můžeme mít maximálně 30. Ještě takhle můžete zapíchnout někoho, že na zemi. To samozřejmě napravo od té ikonky hrdiny, to jsou životy, kde teď vidím, že mám už jenom půlku, protože jsem tady nedal pozor, jak to různě vysvětluju, tak jsem tam vždycky schytal nějakou šotu od nich. No a napravo od toho takovéto kolečko, jak se teď vybíjí ta červená, když do někoho začnu sekat, jak se to začne nabíjet, tak to je právě nabíjení toho perfect modu. Když to kolečko celý nabijete, což získáváte tím, že se nenecháváte sekat a sekáte do nich, tak získáte na nějakou perfect mod a potom máte ty lepší killy. Zároveň podle toho, na jakém místě jste v tom kolečku, tak takový získáváte XP. Takže když jste na začátku v té červený, tak jsou to ty fair. Když potom si je zlepšíte, tak můžete mít good a potom někde, když je to zelený, tak máte excellent. Když jste potom na maximum, tak máte ty perfecty. No a ta modrá čárka, která je nad těma životama, tak to jsou právě ty expy, které se tam postupně načítají. Vždycky vpravo máte, kolik expů potřebujete na další úroveň a vlevo, kolik jich máte aktuálně nazbíraných. No, to je teda všechno k tady té tabulce s hrdinou. Proč jsem teď tady? Vy máte jít tamhle nahoru na ten žebřík. Tady na začátku jsem pomáhal rohanským vojákům, kteří to je brání. Ovšem to vydělat nechcete, vy vždycky chcete zabít všechno, co jde, abyste se co nejvíc nalevelovali. Tak víte, že ty šípy opravdu nejsou na prvním levelu moc účinný. No a já jdu po žebříku nahoru. Na to je tady prostě tlačítko akce, kdy má takhle různě lezení nebo střílení z nějakých katapultů a tak. Tady vidíme, že je Legolas, my máme tady pomoc. Takže tam jsou kušiníci, tak já okamžitě nabiju hůl a vystřílím, když jsou to jenom střelci, oni mají málo HPček a zabijete je na ránu. Ty normální vojáky většinou zabijete na více ran, podle toho, co to je za vojáky. Třeba tenhle s tím krumpáčem, to je boss těch Kurugajů, ten je silnější. Tam je to potom trošku komplikovanější. No teď máme jít dolů a pomoct Aragornovi. No ovšem ještě předtím, než půjdeme dolů a pomůžeme Aragornovi, tak tady máme skupinku Uruků, který po nás jdou. Jeden má štít, tak hned jsem ho rozbil. No a teď už jenom se postarat o ty ostatní. Zkusíme tady mít nějaký lepší, ne. Chtěl jsem třeba získat nějaký excelenty nebo tak. Mrkneme se tady, můžete občas rozbíjet nějaký sudy, v tom je občas nějaký život nebo šípy. Takže se vyplatí se do toho kouknout, ale teď to nic nebylo, nevadí, jdeme dolů. No a pokračujeme tady rovnou dál. Tady máme střed z těch balist na ten most, kde vozík s výbušninou a tím my odpálíme ten most a skončí úroveň. Tady ta první úroveň je fakt jenom kraťoučka. No ale zase, to nechcete dělat, vy tady chcete killovat ty skřety, dokud to jde, protože za ně máte expy. Tady beru taky oštěpy, které na ně můžu házet. No to je jedno, že já je nevidím, já vím, že oni tam jsou, ono to autotargetuje samo. Takže tam ty nepřátelé trefuju, i když nevidím, jak je to zabijí. Těch oštěpů byl omezený počet, takže jsem všechny vyházel a jdu dál. Teď mi tady napadl štítař, tak se ho pokusím vydržet normálně. Útoky. Šermíř klasické, já si aktivuju bublinu, proč ne? No a jdeme se někoho nakosit. Teď můžete dole vidět, jsem dostal excelentní kill, protože jsem to o něj pěkně našetřil tam ty. Ten X-bar, skoro už jsem to procnul, ale vidíte, že došli mi nepřátelé. Takže tady jsou na excelentní killy, už jenom good. No, to jsem to hodil někam hodně mimo.
Tam mi tady nepříjemně seknul. Nepříjemný je, že když vyházíte nějaký ty oštěpy nebo tak, tak nemůžete se bránit. To tady jde taky samozřejmě. Můžete se bránit. Kromě těch těžkých a lehkých útoků tam máte ještě obranu. Plus pak tam máte ještě takové tady bodnutí před sebe. Nebo třeba šlápnutí před sebe, podle toho každá postava to má jinak. A tím schazujete žebříky, když jste na hradbách. Tak, vidíte level up, dostal jsem první level, ta modrá čárka dole se mi vynulovala. Graficky, číselně teda ne. No a musím nazbírat zase nějaký další zkušenosti na další level. Čemu to máte ty levely? No tak podle těch levelů se vám ukazují nové věci, nebo otevírají nové věci, které si můžete vylepšovat, nějaký nový komba. Wow, tak teď nechal brčně seknout, protože jsem měl aktivovanou obranu. Z nějakého důvodu nefungovala, no co se dá dělat? Aby bylo nepříjemné, když ještě v první úrovni umřel, to by bylo hodně smutné. Ale to snad ne. Jakmile si dáte pozor, tak prakticky umřít nemůžete. Aspoň v kampani ne, samozřejmě, že pomrhete v Palantýře, jak je to něco jiného. Tady je blbý, že já pořádně nevidím, že na mě poběžeš ze spoda, takže tady by mě mohli překvapit a seknout. Tak víte, že mám excelent, já se snažím střílet, jak to jde, protože a mám perfect mod, takže mám perfect mod, tak se pokusím tady u štítaře ne. Tak se pokusím něco zabít, abych z toho něco měl. Tady musím si dát pozor, aby mě tady neklepli, že nemám ty HPčka. No, perfect mod skončil, já jsem dostal život, takže teď zase nemusím být tolik opatrný a vyplatilo se mi to, že mám ten život, protože bych tady hned umřel. Tady ta úroveň je fakt nepříjemná, že vy nevidíte, kde ty nepřátelé jsou. Oni takhle vybíhají z kraje mapy a poměrně jednoduše vás můžou zasáhnout. Tady vypadl život, rychle si pro ně dojdu. To tady může padat, tak jsem vám ukazoval, už neříkal jsem to, tak tady je život. Buď má takhle červenou lahvičku, nebo jsou tam potom zelené lahvičky, ty vás healují víc. Takže můžete se nějakým způsobem léčit při těch úrovních. Zároveň tam ještě potom můžete najít takovou svítivou pyramidku, která vám dá nějaký bonus k expům okamžitě. Takže nějaké věci na sbírání takhle jsou. Teď ta úroveň já jako uměle hodně prodlužuju tím, že tady prostě jenom zabijím a neukončuju to, protože z těch balistů bych mohl dávno vystřelit. Ale jak říkám, já se snažím, vidíte, teď to vystřelo samo a to ukončí tu úroveň. No, tady už máme výslednou obrazovku, kterou máte vždycky po každý úrovni. Proč se to samo vystřelo? No, ono tam máte jako nějaký časovač, abyste tam nebyli staknutý na furt. Tak to samo takhle vystřelí a tím to ukončí tu úroveň. Takže prostě si tam vykrujete, co nejvíc to půjde a pak vám i to ukončí. Tady už můžete vidět, kolik mám těch killů teda, takže vidíte, že nejvíc mám v tom goodu. V perfektu mám jenom 2. No a potom podle toho dostáváte ty expy. Zároveň můžete vidět přibližně uprostřed dole Mission Experience, což máte teda celkový expy, no a pod tím máte Mission Rating. Tam vždycky podle toho, z čeho jste nazbírali nejvíc, tak to vám dá ten rating, takže mám teď good. No a to vám přidá nějaký expy navíc jako bonusový, což za good mi to dá 2000, za ten fair by mi to dalo 1000, za excellent to dává tuším teď nevím jestli 3 nebo 4 a za perfect vám to dá dokonce 5000, takže ideálně, když máte nejvíc perfektu, ale to je samozřejmě docela těžké udělat. Já potom ještě plánuju udělat speciální díl nebo dva na expení, kde vám ukážu, v jakých úrovních se nejlíp dá expit, protože vy nějaký postavy potřebujete na expit do těch palantýrů, abyste si odemkli, což jsou ty speciální úrovně, jak uvidíte za chvíli. Takže tam potom těch perfektů budeme mít víc, ale teď v průběhu té kampaně samozřejmě to tak dobře farmit nejde, ty perfect killy. Takže tady máte vždycky jenom přehled po úrovni, vpravo nahoře ještě teda level hrdiny. No a když se posunete dál, tak tady máte právě prakticky jakový strom, kde si vylepšujete hrdinu, on to teda strom není, on je to prostě jenom seznam. Máte tu vždycky nějaký level, no a na tom levelu se vám otevřou nějaký nový ability nebo věci, které můžete zkrátka vylepšit. Tady vidíte cenu, přičemž cena vlevo je jenom pro toho hrdinu. A když si to vylepšíte vpravo, tak to máte pro všechny hrdiny ve hře, takže už to na nich nemusíte potom zkoumat, jakmile oni dostanou ten level, tak se jim to odemkne automaticky samo. Což je dobrý, protože ve výsledku na tom ušetříte, i když ze začátku budete mít trošku pomalejší postup, takže já budu teď vylepšovat víceméně jenom ty věci vpravo, protože je to prostě výhodnější. Tady vidíte, že třeba tady to můžu udělat jen na Gandalfovi, protože je to speciální schopnost pro Gandalfa, kde on takhle praští tou holí, dá to plošný damage. To je docela fajn abilitka. No a tady ty zašedlíte ještě nemám, protože nemám ty levely. Takže já se koukám, co tady můžeme vylepšit. Tady vidíte, že tohle je prostě nějaký speciální útok. Tady to nám zlepší HPčka. Tady už máme právě nějaký kombo.
další kombo, těch kombi tady fakt hodně, tady je taková ta bublina. Tohle, že vás někdo schodí na zem, tak plošně se zvednete a pokusíte se schodit všechny soupeře kolem vás. Silnější střely, potom zase tady speciální útok a další komba, které ještě nemůžeme. Takže já tady mám 18 000, takže já vylepším za 15 000 zlepšení HPček. A za 3 000 tady dám tady nějaký základní kombo, který se může hodit. Teď se to tady uložíme na první slot a ono nás to už přemístí do seznamu úrovní. No, tady už máme tedy ten strom těch misí, jak můžeme vidět. Je to tady docela v pěkném designu, tady nějaké nástěnné malby a tak. Tady máme tu první úroveň, kterou jsme teď odehráli. Helmu v žleb. No a tady už se nám to dělí do tří linek. Vlastně v téhle hře máte tři hlavní příběhové linie, které se tady nahoře potom spojí a tady máte závěrečnou úroveň. Potom tady nahoře úplně úroveň vlevo tady. A úroveň vpravo. Tady jsou ty dva palantýry, což jsou speciální úrovně, takové docela těžké arény, které jsou poměrně výzva. Když jsem to natáčel posledně, tak tu druhou jsem dělal, já nevím, jestli na pátý nebo na desátý pokus, než se mi to povedlo vyhrát. Tu první jsem dal asi na první, ta první je docela jednoduchá. Ještě zpátky k těm misím, tak abych tady řekl teda, co v těch linkách se děje, tak v té levé lince hrajete za Gandalfa, v té prostřední hrajete za Aragorna, Legolasa, Gimliho, no a v té pravé máte Froda a Sama, je to hobití linka. Takže tady vidíte vždycky nějaké ikonické věci, s čím se prostě ti daní charaktery, ty dané charaktery v tom filmu potýkali. No a co to vyvrcholí tady potom bitvou před Černou branou, před Mordorem, no a potom samozřejmě už v hoře osudu, kde se budeme snažit zničit prsten. Takže já bych to chtěl dělat tak, že vždycky jeden díl z jedné linky, další díl z další linky a další díl zase z další linky, že bych to takhle prostě střídal. Samozřejmě je vidět, že v té prostřední lince těch misí je víc, takže bych to tam potom trošku proložil. Prostě nějak bych to prostřídal, ale ono je to v zásadě jedno, ve výsledku to bude stejně všechno. Příště bych teda začal možná těma stezkama mrtvých, protože tam právě je tu jednu úroveň víc. A potom už bych tady to teda klasicky střídal zleva doprava a postupoval tak nějak dál. Uvidíme prostě, jak to bude vycházet, to je asi jedno. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí tohoto prvního dílu. Doufám, že se vám to líbilo, že třeba dorazíte na příští díl, který bude teda tady ze stezek mrtvých, kde budeme hrát za Aragorna a budeme se snažit probojovat přes takové ty mrtvolné duchy. Není to nějak extra zábavná úroveň možná, ale je delší, asi se zábavnější i zajímavější než ta první, takže je na co se těšit. Já vám tady ještě jednou děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář nebo popřípadě odběr. No a do příště, ahoj ahoj.